Mosty, zamilovaná, príse tomu žíka, láska alebo za všechno môže čas. To sú zrejme najznámejšie hity obľúbenej českej speváčky, šanzonierky, gitaristky, skladateľky či textárky Lenky Filipovej. Táto sa po niekoľkých rokoch opäť predstavila svojim martinským fanúšikom. Je to přece jenom zase pár let. Vy se pak víte kolik? Asi čtyři roky, co jsme tady byli naposled. Ale může být ještě mezi vámi spousta těch, kteří mě třeba vidí úplně poprvé živou, že? Takže pro ty se opakuju některé písničky. Začnu písničkou, která mi dala celoživotní nechtěnou image a já myslím, že ji poznáte. Klidně si s náma broukejte, zpívejte, i když ty roušky jsou trošku science fiction, ale snad pod tím nějaký ten tón vyleze dobře. Moi je ne t'ai rien, mais où est-ce qu'aujourd'hui je suis la gardienne du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira, qu'il n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire. Lenka Filipová sa v Martine predstavila v rámci svojho koncertného túr 2020 aj so svojimi hostiami, hráčom na keltskú harfu a akordeón Seanom Berrym a mladým klavíristom Jarom Bartom. Už se stmívá a ja tu sedím s kytarou. Dnes potkám, snad překvapí tě příjemně, že už jsem jiná, tak náhle jiná. Když loďka se naklání, jenom bázni se radujou, že voda jim stoupá, stoupá. Jenom bázni se radujou, jsou na prahu svítání. Děkujeme pěkně, děkujeme.